Tak musel jsem použít speciální verzi, která snad bude fungovat. Občas ty obyčejné správné verze nefungují. Trošku to zrychlím. Tak, a můžu jít zase do akce. Pokud jsem to netestoval, vzal jsem první věc, co mi přišla pod ruku, tak uvidím. Tak, tam jsou granáty. Se vždycky hodějí. Já mám vždycky... A to je právě to, že člověk, jak už to hraje několikrát, tak potom začne si být moc jistý, že to chce rychle proběhnout. A to je právě důvod toho neúspěchu potom. Ten zalez do baráku, než se vymotá, to bude chvíli trvat. Trvalo to nějak málo. Tak a často se dají tady ty... No, už zase riskuju, kdyby vystřelil, tak je po mně prostě. Tyhle ty, co tam sedějí za tou barikádou, vždycky jdou vyplašit tím způsobem bezpečně, když mířejí dolů a já jdu kousek na stranu, že ještě neotočejí jelo. A potom je bezpečně můžu zabít. Protože i kdyby vystřelili, tak střelej mimo mě. Ale to zkusím potom detailněji, no to už nemá cenu házet granát, to už bych nesejmul. Tak, komunista, viděl jsem ho tam. Dobrý. To bylo jednoduchý. Ve střehu jsem, už si... Ne, já jsem ho popravil. Jsem mu ulehčil trápení, no, aspoň něco. Jo, tak tady na tom si to ukážeme. Aspoň je to taková moje teorie. Jestli mě tenhle ten nezabije. Tak. Takže, stoupnu si tak, aby mířil dolů, ale netrefil mě. Tak, to je ono. A teď jdu. A on kdyby natočil dělo, tak by mě potom trefil. Jenže ono nenatočí, on se dřív vyděsí a uteče. No, to je ta taktika. Tak. Doufám, že ty taky budeš střílet, že tady nebude něco jinak v této jiné verzi. A ještě bych chtěl sestřelit ten vlak potom. Já zase nevím přesně, kde on vyběhne. To bych mohl stihnout. Dobrý. Tak, taky doufám, že se tady budou pořád animovat ty bažiny. Tohle si teda vemu. 10 granátů. Tebe bych mohl taky vyděsit. Tak. Ne, to nebudu plýtvat granáty a takový lamy, třeba je budu někde potřebovat. Když myslím, že teda dřív umřu, než to budu potřebovat. Tak tady vyběhnou dva vojáci, to už vím. Dva šedivý. A pak tam bude tank, mám takový dojem. Co to? No to byl granát, dobrý. Tak já ho můžu možná vyděsit, ale já ho nechci děsit, já ho chci zničit. Protože za to budu mít body, no a to byla chyba. Vykašlat se na nějaký body. Musím jet svoji starou taktiku. Chtít se dostat co nejdál a na nějaký body se vykašlat. Takže tank nebudu zabíjet. No teďka to musím proběhnout, když už jsem ho tam nechal. Co to? Ježíš, on už je konec. Sakra, jsem trochu přehnal. Jsem šel moc dopředu. Jsem potřeboval vidět si toho tanka, no. No už to vypadá dobrý. Tak, no, jeden život v čudu, ale za 10 000 dostanu další. Tak rychle ve střehu, rychle za ním. Dobrý. Tak teďka tady ty poskoky sejmout. Tohle mi nevyšlo. Tady musím být vždycky připravený, že i když ta střela jasně letí na něj, že on ještě se může otočit a rychle vystřelit. S tím musím počítat. Bombardér. No, a tady to bude s těma tankama. Myslím, že ne, nebo jo. Vypadá to, že jo. Sakra. No jo, ale to jsem mohl možná střihnout. No, ale já to udělám postaru. Zase sem. Hlavu mám pod vodou, to je dobrý. Tak. Tak a teď musím... No, po mně ještě nešel hned. Sakra. Už. Pryč, všichni jděte pryč. Tak dobrý. Hodit granát. No ale to už ho mohlo skoro sejmout. Dobře, takže za těmahle tankama jede vlak. Už bych si mohl pamatovat.
Jenže tady jsem vyděšený k smrti. My jsme se odpráskli oba nás navzájem. No tak aspoň to můžu zkusit znova. Dobrý. Tak bude jeden, tyhle sejmu. Za tankama zničím tu tramvaj nebo vlak, nebo co to je. Tak. Tak, bude to tady hned? Jo, bude to tady hned. Tak, vyjede ten tank zase tam vzadu? Jo, vyjede. Mně se zdá, že ten tank tady jezdí nějak jinak, než jezdil minule. Vystřel, já zdrhnu. Tak zdrhám. A že, zdá se mi, že po mně nejde. Tam ten po mně šel, byl naváděcí. Všichni se bojte, tak a teď musím hodit rychle granát. Hodím radši dva. Dobrý. Nevím, kolik jsem dostal, ale konečně jsem jí sejmul. Tramvaj, nebo tramvaj to asi nebude, že jo? Bude to vlak. Ale ty jsi tady nějaký nebezpečný. Umři. Ne, on se tam furt tam bude pochodovat. Jsem se lek. Ale bože. Se tady starám o člověka, on na mě letí letadlo. Tak ty neumřeš, nebo co? Co tam vymýšlí? Tohle nemůžeš projít. No, ještě druhý letadlo, já to vím. Dobrý. Body. Body na vodě. Trošku mimo, ale dobrý. Dva životy. Tady zase vylítnou. Nevylítnou. Hodím si granátek. Tak. Tak tady ale vylítnou ze dvou dveří. Ty jsi nebezpečný. Všichni jsou nebezpeční, sakra. No, tady budou všichni poblikávat, takže nevím, kdo je kde. Ale, tak. To mě zajímalo, jestli by ten komunista skočil do vody. Ten vždycky jenom proběhne dolů a uteče. Si myslím, že tak vymakaný to nebude, že by našel tamhle tu lávku. Že by asi prošel vodou, podle mě. Možná by voní umřel. Bych mohl taky někdy vyzkoušet. Že to už se asi nenaskytne taková příležitost. To bych musel hrát zase znova. Tak. Ten taky, kdyby se skočil tady, ten tu skáče dolů. A hned v tu mikrosekundu vystřelil. Tak je po mně. Mistračke dlubnou. Tak, ty taky. Tamhle toho tam nechám. A je. Jo, to stihnul na podruhý. To je dobrý nápad, chodí tady. Kraje? Není asi. Ale přežil jsem to. 18 granátů. Nedáváme jich to nějak víc než v minulý hře. Se mi nějak nezdá. Já jsem to sice moc nekontroloval. No. A je tady bude ten granátník. No takhle. 250. Jsem dostal 250 za to, že ono zabil granát. Tak to je dobrý. Tam mám nějaký komplice. A už bych toho mohl nechat, když tam budu chtít projít. Jako. Jsme se nějak blbě domluvili. Tak. Ale teď jdu já, teď nestřílej. Tak já ti to vysvětlím takhle, tak. No hele, tamhle toho sejmul taky granátem a žádný 250. Možná to byl jiný druh vojáka. Nějaký levnější. Tak co vy? Pojďte na porážku. Jeden poslech. Druhý. Taky. Aha, tak tam nepolezu. Takže já musím zase do prostředka. Tady to ale. A já udělám moji taktiku. Tak, na rovný dělo. Vyplaším tě, ať vás všechny postřílím. Ale nechoďte moc blízko ke mně. Ježíš, já jsem je přivolal. Ještě nechtěl, jsem nebyl na to připravený. Proč jít, to není dobrý. O, teď mi uteče komu. Nista. Když nemůže ani skočit do vody. Poslední život, no tak to není dobrý. Tentokrát se asi nedostanu dál, než jsem se dostal minule. Ale
No, za všechno můžou omily. Tak já půjdu sem. Nejradši bych někam zdrhnul. Tak. Tak. Pryč. Chci pryč, co nejdál od všech. Dobrý. Takhle se mi to líbí. A mě nemůže ani granát. Ten zdrhnul radši. Ten taky zdrhne. Ne, jo. Tak umře. Mohl to přežít. Nikdo ho nenutil. Teď musím být v akci. Tak, dobrý. Dobrý. Tank. To zkusím odprásknout, aspoň za něj budou vody. Tak, všechno chcíplo. Tamhle je bažina. Hejbe se. Tamhle. 800. No. Tak kolik mám? 21 litrů. Jak je to tady nebezpečný? Jenom to horní mě ohrožuje. Tak. Tady mě ohrožuje ten zdrhne. Takže já ho radši zabiju nejdřív. Jenom nevím jak. Takhle. Tady to proběhnu. Když se k tomu nemá, vyplaším tamhle to. Možná i tohle. Jo, dobrý. Tady ohrožuje jenom jeden, který mi hodí na hlavu granát. Já se nepřekonám. Proč to chci furt zavírat tady? Já jsem udělal nějaký divný rekord. Sám sebe. Ani jsem se moc nesnažil, když jsem to hrál, já nevím, párkrát. Tak ještě jednou to zkusím. Tak, musím zase takticky pomalu. Ale už je to dobrý, už se mě bojí. Utíkají i na první obrazovce pryč z obrazu. Teď vidějí, že na to mám. Vylez, prosím tě, tak. Ne, jsem nějaký pomalej. Já ho trefil, jo. Jsem ani nedoufal. Tak, 9 granátů. Na tohle udělám moji plašící taktiku, tak. Co ty? Tady na toho plašící taktiku zatím dělat nebudu. Za prvý tamhle někdo chodí. A za druhý. Z obou stran střílej. Tam hodím granát a toho vyplaší do smrti. Tak. Nejdřív musím zabít tamhle toho chodiče. Už tady chodí, jak kdyby... On se radši zabil sám. Taký způsob. Ne. Tak. Ten bez sejmu, ty taky skoč dolů. Ne, na mě ne. No tak. Dobře, plašící technika. Nevím, jestli je dobrý nápad, když tamhle ten tam míří. Oni mi odpráskli granáty. Jsem nevěděl, že jde. Tak, a je tady klid. Teďka vyděsím tohodle. Tak, tady mám komplice. Teď jsem mu chtěl říct, ty jsi měl zabít granátem tamhle toho vlevo. Na konci. Mono odprásk. Opravdu komplic. Tak, a bažina. Ježiši. Dobrý. A uteče, místo aby bojoval se mnou. Mi dává všechny body, co trefí. Když on to bude nějaký civilista třeba. No i když on byl vlastně v montérkách, teda v uniformě jsem chtěl říct. Letěl granát a nedopad. Ne, tady jsem, tady bude vlastně nějaký tank nebo něco, já to vím. Auto. Nebych reagoval rychlejš, mohl jsem za to mít prachy. Tady to vykropím ze spoda. Proč chodí tady ze stran? Mají líst jenom z těch dveří. To bylo odvážný, zůstat tam takhle stát. Ale přežil jsem to. 3 životy, 8 granátů. 800. Dobrý.
Ne, koukám, jestli má montérky a pak mě tady zabíjejí. Vždycky koukám po nějakých blbostech. Tak. Plašící technika. No, plašící technika, tamhle mi ujel vlak. I když vlastně, kdybych šel po tom vlaku, tak u mě odpráskne. Takže vlastně dobrý. Tak tady ušetřit granát, vzít všechny najednou. Tak. Ne, počkám si, až nic nepojede. Tak, dobrý. Tady něco. Dobrý až na ty granáty, které mě můžou ohrozit. Jo, jako třeba teď. Tak pojď dolů nebo někam. No totiž, když stojím u té barikády, tak takhle nestřílím do strany. Musím být trošku níž, aby to vůbec střílelo. To žere ty střely. Tady tudy se neprotáhne, kdyby chtěl. No, tak musíš mít dělo dolů. Ty už tady běháš moc dlouho, umři. Dobrý. Ty jsi tady seděl dlouho, taky umři. Tak. Stačí říct. Dobrý. Tady budou dva vojáci, šediví. Parchant střelí zrovna tam, kde mám granáty. A to není proto, že on by chtěl tam střelit. On prostě střílí náhodně. Ne, tady se tohle, to vlastně musím odprásknout, abych měl body, že jo. Netrefit se, pak mě to zabije. Ano, přesně tak. Ale přežil jsem to. Ježišmarja, já jsem to odevřel. A vlastně naproti dveřím jsem nechtěl, takže je všechno v pořádku. Granát někam letěl a další. Fuj, ještě je střel granát, který letěl přeze mě. Kdyby střelil kulku, tak už je po mně. Teprve druhej. Tak, zase musím být v akci rychle. Dobrý, to je hodně 800. Ne, ne, ne. Fuj. Pokračovat. Takže tady budou tanky a za tankama bude vlak. Takže pokud to přežiju, tak ho budu chtít zabít. No tady ten tank začíná tamhle vpravo. A mám dojem, že po mně nejde. Že si tam jenom tak jezdí jen tak. Tam ten začínal někde v prostředku. Jel doleva. A hned šel po mně. Zdá, že se tady děje něco podivného. Tak takhle už to dělat nebudu. Příště půjdu normálně rovnou hned. Tak. Zase jsem přišel o život. Mám teda 3. Ježiš. Takže teďka běžím hned rovnou. On začne zase vpravo. Co tady snad nějak procpů? Dobrý. Oni bouchnou na kraji, že jo? Ne, ale tamhle nalevo vždycky něco bouchlo. Možná ho zastřelil ten zezora. Vlak mi ale ujel. Tak a nebude tady náhodou nálet. Takový vím, že jo. Nějak ještě jeden. Nevím, jestli je to úplně bezpečný to takhle dělat. Jestli bych neměl radši zdrhnout do strany. Tady máme dál auto, to odprásknu. Cože? A tady bych mohl toho komunistu nechat. Schválně co udělá. Že já nevím, jestli se mi to podaří ho nechat naživu. Jsem tak dobrý, že všechny zabiju a pak nevím, no. Jak by se to mohlo podařit? Hele, běží. Podvod. On se tam sklouznul, ale pokračoval dál, neumřel. Uá, granát. Já se utíkám před ním. Tak. Ve střehu? No, tady to není potřeba. Les. Sice tady někdo naskáče, ale to je... To je někdo, kdo mě právě zabije. Dobrý. Fuj. Volilo mi to hlavu. Co
jsou takový zakuklenci, oni když umřou, tak jsou takový tlustší. To mi zdá. Tak vylez. Co tam dělá? Takhle se pracuje. Chci nějaký výsledky, ne? Chudák. No a je po něm. No. On ještě vylez, já myslel, že má už volno. Já ho si nevyplaším tohle, co? Kam zmizel? Někam zdrhnul, ani jsem si nevšiml, jsem měl tady plný ruce práce. Tak, tamhle mám zase komplice, udělá. Hezky je tady zbombarduj. Oni si myslí, že se snímá. Tohle mám mi tam prolez. No už jsem myslel, že zase. Tak, ještě tohle. On sem nejde. Nejde a nejde. Já už jsem tam chtěl jít. Ne, se tady zasekávám. No, pojď. Ježišmarja, tetele, já tam musím vlítnout. Dobrý. Teď jdu já, teď nestřílej. Jo, toho ještě můžeš sejmout. Tak když to neumíš, tak já ti ukážu, jak se to dělá. Ne. Takhle. S přehledem, že jo. Bude konec? Ne, tady je tohleto. Bombardér je takový vůbec ne nebezpečný, až je nebezpečný. Tohle vyděsím. Ale jaksi jsem trošku pozapomněl na ty ostatní, že je musím ještě sejmout. Ale on jde do baráku. Tak, já jsem to odemkl. Všechny zabít, nic granát. Ty granáty, abych to zakázal. Kolik mám? Málo. Nebudu ho plašit, rovnou sejmu. On se tam pak začne rozbíhat a dělat kdo ví co. Granát. Já je vyplaším, ať jdou. Ne, Ukrajin nesmím bejt, nesmím. Na všechny strany, všechno sejmu, tamhle nade mnou někdo vystrkuje rušky, granát. Jo, už ubejvaj, už to vypadá dobrý. Teď jenom neudělat blbost, ano, přesně takhle, jdi pryč. Tak, dobrý, ještě tohle. Čtyřka, dobrý, jsem ve střehu, co tady bude? Ano, jsem tady dobře ve střehu. Tamhle je tank, takže já jdu radši rychle nahoru, nebo že bych ho odprásknul, tentokrát. Mě nebude nikdo machrovat, tak. Já tady za trest skočím do bažiny. Tamhle ještě jedna tečka napravo nahoře od té bažiny. Asi tak 4 metry. To je určitě taky bažina. Asi tak 2 pixely. Je to modrý. Modrý pixel. Je, 800. Dobrý. Teď zkoumám pixely v bažině a pak to málem nepřežiju. Tak, tady mě ohrožuje jenom tamhle ten. To je plašící část. Takže jeden vyplašený. Tady ty dva. Tak, teď musím pokosit, ale. Nebo vyplašejí oni mě. Já si vždycky myslím, že jsem v bezpečí. Ale oni pak začnou házet granáty, což dělají málo kdy. Šikmo, stůj, tak. On do toho nevlez. Už jsem byl přesvědčený, že do toho leze. Ale 6 granátů, já si to asi půjdu sebrat, ale. Tady už mě nemůže ohrozit. Tak, 7 granátů, jeden jsem dostal. Co to má být? Tak, tady určitě ještě vyskáčou z baráku. Co tady s tím? Tady to musím odprásknout. Tohle můžu vyděsit. Tak, ten ho odpráskne granátem, že jo? Odpráskni ho. Ne, tak ho odprásknu já. Granátníka, když mi neumí pomoct. Hele. Už zase vymýšlím blbosti. Kdybych ho tady totiž nechal a odemknul to, aby šli závěreční lidi, tak on mi tady bude pomáhat, ale zároveň mě tady bude zabíjet, takže já ho sejmu.
Sakra. Já musím sejmout granátem, ale. Nebo co kdybych ho tady pro srandu králíku nechal? No, tak já to zkusím, ať je sranda. A zase bych se mohl překonat, kdybych to neudělal. Protože mě to určitě zabije. A budu chvíli koukat, kam on střílí. Tak rozhodně ne kolem sebe, takže já budu moct chodit jenom tady kolem toho šutru, abych byl v bezpečí. A nebo tamhle vpravo nahoře. Vlevo nahoře. No, uvidíme. Ježíš, on se vyděsil, to s tím jsem nepočítal, ne. Já myslím, že mi bude pomáhat. Tak budu tady, tady budu v bezpečí, z jedné strany. Jenom musím dát bacha na granáty. No to je vlastně dobrý tady, tak jo. Oni se tam pozabíjí sami tuci, ale komu už to dostal hezky. Tenhle radši zdrhnul a zbývají dva. Tuhý. Jsem v pátým, dobrý. Tak, jsem ve střehu. Tohle osvobodím, ale jsem musel jmout sice. Tak, tady jdou posily. Z posil zbyl jenom jeden. A tady je, kde se mi ta hra zkazila. To místo. Jsem zvědavý, jestli tady bude taky zkažený. Tak, tohle bych mohl vyplašit, ale musí mít dělo takhle dolů, tak. Hele, už vidím, že to není zkažený. Ježiš, tam nechci. A když to zkažený bylo, tak jsem to vždycky proběh, tady to bombardování v klidu. A teď to určitě neproběhne. A za prvý, ty první dva nestřílej, nevím proč. Za druhý, nad nima je nějaký ZDZ. Nevím, co to je, ale rychle tam běžím. Tady se zaseknu, že tudy to nepůjde. Ano, to přesně vím. Ne, to jsou nějaký nízký granáty, rychle, teď. Utíkej, utíkej. Žeš, to je blbec, on se tam netrefil. To je zpátky. Tak až hodí nízký. On to stejně hází úplně náhodně, takže tady nejde nic vyčíhnout. Dí, dobrý, dobrý, dobrý. Ježíš, kudy tam prolez ten parchant, tak. Co je tady to ZDZ? To chci sebrat. Chci nějaký bonus. Rozbít to taky nejde. No. Škoda. No a tohle bylo zkažený. A já jsem tady někam padal furt do bažiny, takže žádná bažina není. Takže to bylo úplně rozmixovaný asi. Ne, že byla jenom zkažená grafika, ale že bylo náhodně to tam naházený úplně. Jež, já jdu pryč. A tady bych asi čekal dlouho, než oni by vylezli. Ale tohle už je lepší. Takhle šikmo. Jsem by se trefit mohli tak. Už je o dva míň. A granát by mi na hlavu asi hodit mohli tam odsaď. Tak tohle už bych měl nějak vyřešit. Že já se tady zaseknu o ten granátomet. Tam kličkuje mezi mýma střelama, je to normální. Tak. Bažina tady žádná není. Ale jsou tady dvoje dveře. Taky nic. A teď začnou skákat lidi, že jo? Tank, ježišmarja. Granátem to prohodí, ale tankem to neprostřelí, to je dobře. Třeba nějakou bazuku. Ale můžu nalákat ten tank sem? Určitě jo. Jo, můžu ho nalákat. A nejdřív bych potřeboval sestřelit tady toho parchanta, protože ten mě to tady vzhatí všechny plány. Tak, dobrý. Tak, teď potřebuji nalákat tank sem. Až bude úplně na kraji, tak já vystřelím doleva. Teď. Nebudu ho zabít. Nebo že bych ho zabil? A ho zabiju. Jestli tam bude sám, doufám. Já jsem ho nezabil. Ježíš, ono. No a jsem popravil svýho, všechno dopadlo špatně, ale aspoň žiju. Zatím žiju. Dobrý. Tak co se bude dít tady? Vlak? Vlak nejede, rozbitý koleje. Nikdo neskáče, dobrý. Tady bude nálet. Určitě tady bude nálet, už tam dlouho nebyl. Já to věděl. A to teda nevěděl, ale tušil jsem to. Nebude ještě jeden? Ne, už bude konec. Ježiši, co to je? Prásknout, než se tady začne dít závěrečná scéna. Tak. No, asi tam dojdu, nebudu střílet čikmo, nebude tady doufám bažina zatím někde. Zákeřná, no všechno vedle, už mohlo být vyřešeno. Tak.
Ježíš, to bylo těsně, musím střílet hodně. Já nic netrefuju. Kdybych aspoň věděl, že jdou po mně, že to má nějaký smysl, a mě jdou úplně náhodně a stejně mě sejmou. Fuj, někdo vlítrnul. Fuj, granát. Ježišmarja, nechte mě pryč. Ah, šílený. A je, tohle ještě šílenější, hned na začátku jsou takhle zlí. Že jo? Dobrý, už můžu začít mojí obvyklou taktiku. Bažiny v rohu. Zajímavá věc. Co to je za granátníky? Nebude tady nálet? Nebo něco? Bombardér. Já koukám na bombardér a nechám ho tady žít. A tamhle je bombardák ještě. To, co on přeskočil ty pytle a zmizel. A co s ním dle? Tam asi nedohodí. Ale... To je chyba jenom tady v rohu. Tam asi nedohodím. Dohodím, dobrý. Pozbírám si granáty, mám už jenom 3. Jestli tady vlítne nějaký nálet, tak když jdu do strany, tak by mě nedostal. To je jediná výhoda. Je jenom bombardér, to je v pohodě. Tohle bych měl sejmout v klidu. 26 tisíc. Se za chvíli překonám. Jestli tady nebude něco zákeřního. Radši opatrně. A já myslím, že tady bude něco zákeřního, že tady bude nálet, když budu na tom ostrůvku, nebo něco takovýho. Ale předtím, když jsem to ještě nenahrával na video, tak ten nálet jsem nevěděl, že se dá přežít tak, že budu v prostředku. To mi mohlo teďka pomoct. Moc bombardérů. 800? O, hele, já už jsem se asi překonal. A nebo za chvíli se překonám. Nic, jo. Že by to na mě vybuffl až tamhle. Člověk říká, tak v pohodě, nic se tady neděje a teď mě to usmaží. Tady někdo číhá. Tam jsou bažiny. Já ho vyděsím a co on udělá? On zaleze. Minule nějak zmizel. On tam furt je. Asi někdo zabil. 3 bažiny vidím. Když se zbavím tady těch aktivních nepřátel. 4 dokonce bažiny. A to znamená, že tady... Aha, on je tady konec. Takže já tady mezi tím budu kličkovat. No to je pěkný teda. Tak kde já budu? Všude bažiny. Já budu buď tady úplně dole, anebo budu úplně nahoře. A nahoře mě ohrožuje ještě bažina, takže dole je to lepší. Takže sakra. Tak já jdu nahoru, ono se mi to dole uzavřelo. A oni tam nenaskáčou, parchanti. Jsou chráněný. Aspoň mám ten dojem. Omylem hodil granát a přímo jemu na hlavu, tak to je dobrý. To jsem vlastně nehodil omylem, to jsem chtěl. Viděl, že ho nemůžu trefit a ho odprásk sám a utek. 7. kolo. Tak, umřej. Poslední zazdí, ale tady určitě už nálety budou. Mám takový dojem, že jsem totiž předtím umřel na nálet. Já budu furt chodit co nejvíc do strany, když se budu posunovat nahoru. Ale tebe zabiju granátem, já vím, že tam dohodím. Aby kdyby byl nějaký nálet, jako třeba tady, to vypadá takový náletový, tak aby mě to nesejmulo. Jo, přesně takhle. Ha, jsem na něj vyzrál. Tady je zase modrý pixel. Tady nade mnou. Do něj chodit nebudu, náhodou to bude nějaká bažina. A tamhle jsou velký bažiny. Nebude tady další nálet, doufám. Ne, tady bude konec.
A tenhle ten modrý pixel mě tady děsí. Ale to nebude nic. Tak, ten je nějaký speciální. Vypadá jako nějaký velký velitelství. Je škoda, že to takhle bliká, ale mám takový dojem, že mi to hodně zachraňuje život. Teda. Že poblikávají a střely jim mizej. Koma už, mrtvej. Já jsem se překonal, o, už mám o 10 litrů. Mám o 10 litrů, nemám víc, ale mám... To je konec? To není 10 levelů, to byl kolikátej? Ani nevím. Aha. Tak to jsem nečekal teda. No a teď budu zase pokračovat od začátku. Životů 3, no tak nahraju už nějaký skóre, no. Akorát je škoda, že když se to hraje znova, že to není, aspoň si to myslím teda, že to není těžší. No, že by bylo lepší, kdyby to bylo těžší. Protože takhle, když se to člověk naučí, tak nevím teda, jestli se to dá naučit úplně. Když oni chodí náhodně a střílejí náhodně. A možná dá. Možná to třeba těžší je. Parchanté. Tak. Takže se to dá potom hrát furt dokola. Neomezeně. Schválně, jestli když udělám 40 litrů, jestli mi to dá život. Ale asi nedá. Hle, jako... Chtějí dokázat, že to těžší je, ale já jim stejně nevěřím, když to tak vypadá. No dobře, jak na to taky použiju granát. Radši půjdu na jistotu. Když mi je sem furt dávají. No, to sejmulo. Mám silný granáty. No, to by taky sejmul. Sice jsi mi teďka pomohl, ale mi pomohl ještě víc. Pomoct ještě víc. Já tu kulku viděl. Zdrhne. Kam házíš ty granáty? Já jsem tady, ty tupče. Tam naházel nahoru. Jo, chtěl zabíjet tady. No, nechtěl, no. Tak. Generátor náhodných čísel mu řekl, kdy nahoru házej granáty zrovna. Tak to dělal, no. 37 tisíc, takže musíme dávat bacha. Teď mi to oholilo plešku teda. Jemu úplně. Jemu to oholilo plešku definitivně. Tak, tady to vykosím, tady by to snad mělo být v pohodě. Aha, jsem to nezap, jsem nebyl úplně nahoře. To není dobrý, nechat si jen dojít přímo k tělu. No, tak to bylo druhá těsnota teda. Komu šel? Asi už šel? Nešel. Ještě z toho lezou lidi. Sakra, kolik jich tam je. Asi to bude trošku těžší, se mi zdá. 800. Dobrý. No, tak těžko to nějak ale porovnat s něčím. Někde těch vojáků tady asi nebude víc. Když dojdu někam, kde jasně byli dva vojáci, což vím, kde je. Tak bude auto? Tak kdybych tam bylo víc, tak to bude důkaz toho, že je to těžší. Tady ten konec mi připadal těžší, ale 32 tisíc, dva životy, schválně se mi to přidá. Se to přidává za každý 10 tisíc, ale podle mě ne. Já si můžu stopnout, jak je tohle bezpečnější, trošku možná asi. Nevím teda v čem. 42. A nedalo mi to život. 800. Au. No, 800. Mě stálo život. Rychle. Tak, 43 tisíc. Jsem se vylepšil. Dobrý. A už zase nestihnu. Tady jsou ty dva. Takže tam není. Něco buď sejmulo,
Nebo mi tu hru dělají ještě lehčí, než má být. No, pobijte se. Doufám, že mi to dává body, když se zabijí oni sami. Jsem udělal já ten granát, takhle zbytečně. Jo. Ale ty tam neotravuj. Chtěl jsem ho jenom vyplašit, ale když nedal pokoj. A druhý zdrhnul. Tak, tohle si odbouchnu. Mám 44 200, jsem zapomněl házet. 44 500. Takže 300 za člun. Bude možná za každý vozidlo tolik. Tak, tady mají být dva vojáci a jsou tady dva, takže můžou být maximálně agresivní, víc jich tam nebude. Ale to neznamená, že na konci, kde je boss, no boss, ta základna, že tam nemůže být víc lidí. No, nepůjdu naproti, budu tady na kraji. Myslel jsem jako takhle, že budu kosit ze strany. Ne, že budu na kraji. To není moc bezpečný. Teď jsem viděl, že ta střela letěla přímo na mě, ale sežralo jí to, zmizela. Že na normálním, originálním Commodoru bych byl už tuhej. A to asi hodněkrát. No tak co je? Tam někde je? Neříkejte, že se to seklo. No on tam někde střílí, ten parchant. Já nemám granáty, já ho nemůžu ani vyplašit. Ježíš, takže skončím takhle, no to jsem nečekal. No jako nějak to ta hra ukončit musela, že jo, protože jinak bych to hrál nekonečně dlouho, jak jsem dobrý. Mě ještě zabije. Už zdrhnul. Jsem myslel, že hodí granát, ještě mě zabije. Ale já umřu stejně rychle. Ale 800. Tak. No, tak tohle bylo pěkný teda. To jsem hezky vykličkoval, ani nevím jak. Konečně mám zase granáty. A 4 tentokrát jsem sebral. No a tady jsem skončil. Tady musím mezi těma tankama rychle proběhnout a to už se mi nepovede. Takže jdu. To vemu tudy, vyplaším je, tak. Co je vyplašil? A teď bouchnul tamhle, nalevo. Já to moc dobře věděl. Tady bude nálet, že jo? Nálet asi nepřátelé to taky nezabije, takže to nemá cenu tady zkoušet, je tam nějak. Ani nebudu čekat, nebo budu, on se nějak přiblížil nebezpečně. Tak. Otračím mu teďka na kraj. Bezpečnější. No, tohle mi nějak skoro nevyšlo, no ale dušák jsem tam. Tak, bombardér, ten mě nevadí většinou, tady zabiju auto. Život, hele, 50 litrů, o. Tože, že by za 10 a za 50 litrů byl život? To možný. Tak, oni se tam pobijou. Tohle už není dobrý. Protože chodí jenom z jedných dveří, tamhle by mě taky chodit. Takže mi prostě přijde, že jich chodí víc. Tak tohle šlo. Všichni mi tam nalezli a byl klid. No a tohle je střelnice. Ne, nechoď se mnou, sakra, jdi pryč. Tak. Tam zase číhám. Myslíš si, že něco vymyslí? Já jsem omylem hodil granát, no tak omylem umřel, no. To jsem stihl. O, dalších 800. Tohle si ještě vemu. Začíná mi to jít. Tady bude komplic. Tady bude být dva, ale... Já jsem je zabil, ale 250 zase bude. Rychle proběhnout. Ne, to mi ujeli 300 a ještě mi ujel život. To je přesně to, když oni vlezou do mě, to je nejnebezpečnější. Pak nemůžu manévrovat a on se rozhodne, že prostě vystřelí a je po mně. Rychle, tady nezabiju ho. Jakže jsem ho nezabil?
Kašlu na ten člun. Rychle dopředu, dobrý. Asi zdrhnul. Mě zabil granátem. No, no ale dohrál jsem to. Ale čekal jsem teda, že tam bude aspoň těch 10 levelů. Tam bylo nějakých 7 nebo kolik. Tak kolik jsem nahrál? 57... 540. Zase klikám jinam. Musím kliknout takhle, 100%, že tomu dávám. Musíte obsat, já jsem nic neobsal. Teď píšu někam do nikam úplně. Tak znovu, 57. 540. Tak, vytvořit rekord. Automaticky odeslat, to by mělo být. O, jelikož teďka nestreamuju, tak by se to mělo odeslat celkem rychle. I když mám jenom 5 megabitů upload. No. Takže tyhle dvě. Já jsem tam nezaškrtl, že jsem to dohrál, Ježíši Maria. To si to budu muset opravit potom. No nevadí. Zaškrtl jsem to vůbec u toho prvního. Snad jo. No nevadí. Takže tohle je super hra. Mně se to líbí. A zase taková hra je jediná svýho druhu, podle mě, na Commodoreu. Tyhle dva díly teda. Protože ostatní jsou třeba podobné, ale jsou prostě jiný. Měli by od každé hry udělat vždycky aspoň takových 10 dílů, aby tomu, komu se ta hra líbí, aby si ji pořádně mohl užít. A vždycky to trošku poladit v tom novějším dílu, ne předělat a nutně tam dávat něco nového, ale když v tom předchozím byla nějaká chyba nebo něco nefungovalo dobře, tak to opravit. Případně něco tam dodat. Třeba tady jezdili auta, nechci furt říkat tramvaj, ale vlaky a auta, tak v dalším dílu by mohla jezdit třeba motorka. To úplně stačí. Úplně to samý, hází granáty třeba cestou, nebo ne, jenom tam projede. Ale je to prostě takový zpestření. A ne, že to kompletně předělají, udělají úplně jinou hru. Aspoň, že jsou tady to dva díly, no. Aspoň jsem si to o tom mohl víc užít, než kdyby byl jenom jeden. Tak, už se to odeslalo. Pěkný. No, tak zase příště, čau.